Tak já ti ukážu, jak se dostaneš na ty svoje stránky. Buď jednoduchým způsobem, když víš, jak se jmenuji, že to tady vypíšeš. Takže já už jsem to tady vyhledávala, tak tady je jak podporovat stromy, jo, když to začneš psát, jak podporovat stromy, už ti to tam najede. A rovnou se tam dostaneš. Nebo rovnou se dostaneš tady k tomu. Tady vidíš to logo, takže ťukneš na to, jak podporovat stromy a seš tam. Jo, nebo si dáš ten link, tady ten, co jsem vlastně skopírovala ti, do vyhledávače Google a taky se tam dostaneš. Pak je tam ještě jedna cesta. Vrátím se zpátky na tvůj profil. Můžeš se tam dostat přes tady ten domeček, přes hlavní stránku. A tady vlevo je menu. A teď jsou stránky hned na druhé pozici. Tady se ti to vždycky řadí podle toho, co nejčastěji používáš. A protože jsem to zakládala, tak teďka je tady takhle nahoře. Jo? Když bys to tam neviděl, ty stránky, tady rozklikneš, najdeš prostě potom dole. Tady jsou všechny možnosti, co tam teď ti Facebook nabízí. Jo? Takže ťuknout na to. A zase. Dostáváš se, když těch stránek budeš mít víc, tak se ti tady vypíšou. Když budeš chtít udělat nějakou novou, ťukneš tady na to vytvořit novou stránku a ono tě to povede, vytvoříš si novou stránku. Tak, teď jdeme teda na tu stránku. Vybereš si tady tu, zatím tady máš jednu, pak ti tam ještě udělám to na zlato. Tak jak podporovat stromy. Tak a seš tady. A prosím tě, vypadá to hodně podobně jako osobní profil. Tak jak jsem ti to říkala. Má to stejný funkce jak osobní profil a k tomu spoustu dalších, který člověk používá nebo používáš, když potřebuješ propagovat firmu, protože to jsou jakoby firemní. Tady to lesnictví a těžba dřeva je takový podivný, jenomže ten Facebook tam nemá moc možností, co se tam dá vybrat. Nemůžeš si tam napsat nic podle sebe, prostě tam má nějaké možnosti. Tak. Takže pro tebe důležitý vkládat příspěvky klasicky tady. Fotku, video, když na to ťukneš, jo, je to úplně stejný, nebo respektive je to vršek je stejný, jak u osobního profilu, ale protože máš firemní, tak už k tomu můžeš přidávat další věci. Tady ta propagace, to by ses dostal do reklamy, která je placená, tak to ty zatím používat nebudeš pravděpodobně. Když bys to omylem ťukl, nemusíš se toho bát, prostě dokud to nepotvrdíš někde, tak ti nic nestrhávají. Tak, takže tady klasicky se píše, přidává se obrázek, ale pozor, můžeš ty tam přidat i zároveň buď tu možnost, že ty lidi, když budeš s nima chtít komunikovat, tak tam můžeš přidat buď číslo na WhatsApp, nebo proklik vlastně tady na Messenger. Ten Messenger se ti bude spojovat, bude se ti tam ukazovat v tvým mobilu nebo na notebooku klasicky, ale bude tam označený, že je to tady z těchto stránek, takže budeš vědět, že ti píše někdo ze stránek, jak podporovat stromy. Já ti pak pošlu vzorově nějakou zprávu, třeba až zítra, až budeme oba dva vzhůru zase, nebo až já budu zase vzhůru, tak ti to pošlu, abys věděla, jak to vypadá. Jo, tady jsou další věci klasicky, které bývají. Tak, vrátíme se zpátky. Takže teď ti můžu ještě ukázat, jak se dá plánovat ty příspěvky. Jo, tady když dáš příspěvek a dáš přidat, je to klasicky, zveřejní se ti to hnedka. Ale můžeš použít i ten business suite. Ti to tady nabízí hnedka, to je ten plánovač, že na to ťukneš. A to ti jako nabízí, aby si uvědomil, že si ten příspěvek můžeš naplánovat. Jo? A nebo ho najdeš zase, tady tu funkci najdeš tady v ty tady na tyhle ty stránce. A teď se dívám, kde přesně. Takže tohle je vlastně nastavení té stránky. A kde pak my to máme vybrané příspěvky?
nástroje pro zveřejňování. A dostáváme se právě do toho business suite. Jo, tady to ti jenom chce ukazovat, jak tam můžeš tím projít. To si pak můžeš sám proklikat, jo. Tak, takže jsme tady, jakmile najdeš na to černý, tak ono se ti to rozbalí, takže vidíš, co tady je, příspěvky, příběhy. Tady můžeš taky dělat příběhy, jo. Tak a tady je ten plánovač. Tak když ťukneš na ten plánovač, tak se ti to ukáže podobně, jak jsem ti to tenkrát ukazovala v té kanvě. Tady je to jenom prostě takhle v řádku, takže teď je tam dnešek, je sobota, takhle. Asi on se ti ukazuje ten týden, takže můžeš takhle posouvat po jednom dní, jak vidíš, po týdnech, po měsících, jo. Takže takhle je to možná pro tebe přehlednější. Tak, a já už jsem tam teďka dávala v noci nějaký příspěvky, proto jsou tam vidět. A můžeme tam dát hnedka další, který se zobrazí taky dneska, ale někdy v nějaký čas. Takže když tam chceš přidat něco dalšího, ještě do toho jednoho dne, tak dáš to plusko. Ale zároveň můžeš plánovat jakýkoliv další den, můžeš si to klidně naplánovat měsíc dopředu, záleží na tobě, jo. Tak teď tam dáme příspěvek ještě teď a dívej, buď si tam můžeš vytvořit příběh, anebo vytvořit příspěvek. Tak, já tam dávám příspěvek a hned tam hodíme příspěvek, který se teďka používá, který se propaguje. Já ti ho ukážu na profilu holčiny, který to taky vlastně dělám já, jo, je to Eliška Míčková a ona má Můj život se stromí, tak si to potom můžeš tam na to taky mrknout. Jo, naposled se mi tam dávala, sdělala nějaký rozhovor a tady tohle tam dáme teďka, jo. Takže já skopíruju ten text od ní. Tak. A jdeme do toho plánovače, kde jsme byli, tady. Tady se nám to rozkliklo, jo? Takže tady vložím ten text. Přidám fotku, ty si ji nejdřív musíš stáhnout do svého počítače, když to budeš dát, nebo znáš klasicky, úplně stejně se to vkládá jako všechno jiný. Tak já přidám fotku, já ji tam mám takhle ze včerejška, nebo respektive obrázek. To jsou takové ty dárkové poukazy, které si ty lidi můžou koupit. Jo. Tak. Máme to nachystaný a já jsem tam zapomněla, že to chci naplánovat, protože prvně se to tam vlastně naplánuje v kolik hodin. Když to zapomeneš, tak rozklikneš tady tuhle šipečku a budeš plánovat. Když bys to chtěl vložit hned, ťukneš rovnou na zveřejnit. My chceme plánovat, takže ťukáš tady na tu šipečku, napíšeš naplánovat příspěvek a tady vidíš to datum. Takže dneska už je 18., ale nechceme to tam pustit teď, ale chceme to pustit třeba v 10 hodin, protože v sobotu lidi spí, takže třeba v 10 hodin se jim to tam takhle může ukázat. Tak a teď tady vidíš místo tam toho zveřejnit naplánovat příspěvek, ťukneš a už je naplánovaný. A sám se v 10 hodin tam prostě objeví. Jo, takže takhle si klidně můžeš udělat spoustu příspěvků dopředu. Řekněme, že tomu budeš věnovat třeba hodinu v sobotu. Si řekneš, teď budu plánovat příspěvky na příští týden na stromy, takže na každý den si tam naplánuješ nějaký příspěvek přesně v určitou hodinu, jak budeš sám chtít. A to budou příspěvky, které se tam budou vkládat automaticky sami. Samozřejmě, že si tam můžeš kdykoliv vložit i jiný příspěvek, ty podle sebe. Tak, takže to byl ten plánovač. Jo. A vrátíme se zpátky. Teď přemýšlím, jak se tam vlastně vrací zpátky. Na ty stránky, tak. Ťukneš si na logo a už tě to přesměrovává na tvý stránky, jo? Takže teďka, co jsem ti tam vložila? Dala jsem ti tam logo,
tomu jsem připsala, že nějaký text, jo, aby to lákalo lidi. A tady jsem vložila tu fotku, aby byla stejná jak na webovkách. A vložila jsem tam video, jak tam Jarda teďka mluví o tom, jak se zrovna probíhá na sociálních sítích ta reklama a o čem to vlastně je. Tak a ráno se ti tam potom v 10 hodin objeví ten příspěvek o tom, že si lidi můžou koupit certifikát. Jo, takže to je takový to základní. Já si myslím, že když si to video prohlídneš, tak budeš vědět, kam máš ťukat. Sám si to tady potom můžeš projít, jaké jsou tady možnosti. Jo, a podobně, když budeš chtít jakýkoliv jiný projekt, nový si vytvořit. Znova připomínám, ještě jednou, teď budeme tady, se vrátíme na tvůj osobní profil. A když budeš chtít jakoukoliv jinou stránku si vytvořit, jdeš na domeček, tady ťukneš na stránky a vytvořit novou stránku. Takhle ti to ukážu, co se ti tam ukáže. Nejdřív se musí napsat název stránky. Tady se vybírá ta kategorie, což ten Facebook tam má teďka úplně blbě. Dřív tam ty kategorie si mohl napsat sám, teď ti to tam nabízí jenom nějaký omezený počet. Ten popis můžeš napsat, nemusíš, ale musí tam být vybraná kategorie, do té doby tě to nepustí na to vytvoření stránky. Jo? Název kategorie musí být, pak tě to pustí na vytvoření stránky a pak se teprve dostáváš semka, kde tady můžeš dávat fotku, úvodní, logo, prostě klasika, tak, jak to znáš. Ještě je tady dobré, že teďka udělali nově, že už si to můžeš taky nahlížet, jak to vypadá v počítači, jak to vypadá v mobilu. Tak jo, takže ať se daří.